jo, dneska jsem vymyslel fakt romantický rande. Budu tě vozit v nákupním košíku, tak pojď, nasedni. Je to zní hezky, už se na to nemůžu dočkat. Oveska si, co tam děláš? Zdár, tak jedem. Můžu taky. Ty se tam nevlezeš, vesničane, rychle jedem, jenom on sama nepojede. Počkejte na mě. A co to jako je, kam jedem? No, tady tohle prostě takový rande, ale Oveska si tady neměl být. Proč bych to, au, ty jsi noob. Já jsem narazil, sorry. Jako ty jsi strašně těžký, víš, jak se to s tebou těžce ovládá. Já nejsem těžký, přísahám. Tak dělej na sedy, já tě povezu. Vesničane, ty jsi taky se vyboural. Já potřebuji někoho, aby zatáčel, já to nemůžu zatáčet. No to je pravda, to musí dělat Mia. Ty to je hustý. Líbí se ti dnešní rande, je fakt romantický, musím jim daleko odjet. Ne, Oveska se jde za náma. Zdár, co tu děláte, tak jedem, ne? Já nevím, jak se zatáčí, to je divný. Pozor, narazíme do Oveska se, Mio. Au, Mio, co děláš? Oveska si může jít s tebou. Mio, vystup si. Já nemůžu zatáčet doleva. A cože, tak tam asi musíme být tři. Oveska si, au, já se nemůžu to vednout. Oveska si, pojď k nám. Však pojďte sem, já už jsem tady. A ty máš pro tři vozík? No, jenom pro jedno, tak já se nasedu k vám. A jeden z vás zatáčí doleva, druhý doprava. No, tak jo, no, tak pojďme doleva. Tak, já to tlačím, vesničane, kde seš? Musím tady vzadu, jsem musel vzít vozík pro jednoho. O můj bože, jeď tam a pojedu s vesničanem, on mi za to udělá kávu. Pozor, jestli to mohl narazit. Vy tomu musíte uhnout, já se nemůžu vyhýbat, Oveska, to ty vyhýbáš do stran. O, pozor. Ach jo, my jsme neschopní. To Oveska si neschopnej. Vesničane, kde seš, já pojedu s tebou. My jsem tady vzadu, počkej. Tak já jdu za tebou, opočte mě to teleportuje zpátky, ne! Ale my tě potřebujeme. Nepotřebujeme ho, pojď mi jo. Já si taky vezmu vozík jenom pro jednoho a pojedu sám, vy jste úplně neschopní. Bouchali, počkej, tam vezmu si pro dva. Fajn, já budu s vesničanem, kašlu na vás, Mio a Oveska, jste neschopní. Nejsme neschopní, teďka to dáme. Vy dáte vozík pro dva ve třech, jo? No jasný, nebo tak vozík pro tři ve dvou, to dáme, vidíš, jsme tu my jo, dokázali jsme to. Jsme lepší než oni. Cože, vy už jste na konci vesničane, co děláš? Já nevím, co se tam stane, pojď zpátky do vazíku. O můj bože, vesničane, co jsi udělal za otočku? Teď se prohodíme. Jo, teď já ovládám směr. Hej, co děláš, co děláš, ty nube? Ale tak to řek normálně, je to zatáčej. Já budu vzadu a ty to budeš dělat strany, jo? Tak jo. No, běž do strany tak a pojedeme pomalu. Vesničane, už nenaráží, prosím, mě bojí hlava. Jo, dobrý klid. Zatoč! Co děláš? Vesničan je úplně neschopnej! Nejsem. Jako vy máte takový štěstí, že nemusíte být s vesničanem. To byla tvoje volba si sednout k němu. Pojď znovu. Tady ten vozík není, jo, počkej, tak pojď dopředu, ale teď už se snaž, vesničane, dej si kávu, ty jsi možná rozespalej. Jo, já si dám, ještě spím. Dej si kávu a to vždycky pomůže. Tak pozor. Dá si kávu? Já si nechceš taky. No, dal bych si, no radši se soustředit na řízení než dělání kávy, jo? Tady máš. Mňam, tam mě probrala, teď to půjde samo, pojď. Tak pozor teď. Tak, já už jedu za vama, já vás doženu, vy noobové, hlavně nedávej Oveska si mi je pusu. To bych si v životě nedovolil, já jsem tady ubeden, já si můžu otevřít. Já už si tak otevřít nějakou bednu, počkejte, my už tam budeme, vesničan už se docela probral, jde mu to. No pozor, jak jezdíš. Tak ty jsi dal málo kávy, hej, to je druhá strana, ty noobé. To je těžký, si to zkus. Jako já vím, že je to těžký, ale můžeš se víc snažit. Wow, to bylo dobrý, a u mé záda, já si vždycky úplně rozplásnu, my už tam budeme taky, už se blížíme do cíle. Tak si prohodíme. Fajn, tak jo, vesně. Půjdem pomalu. Jo, já to zvládám, to zatáčení, jako je to docela těžký. O, jo, máš pravdu, je to docela těžký, přiznávám. Pazar. Já se snažím. O, jedem. Teď to rozjedem. Pořádně dělej, jo. Počkat, jsme tady, paráda. Pojďte sem, tady jsou bedny, vidíte, aby měl mít dva klíče, a už si jedno otevírám. To mě zajímá, co ti tam padne. Pám, že něco dobrého, zelená aspoň, prosím, bílá. A počkej, Mio, můžu tě o něco poprosit? No, co potřebuješ? No, madre. Když bych ti dal pusu, jo, můžu si prosím tě otevřít tady tuhletu česku za pět klíčů? No, tak si ji klidně otevři. To jsou 150 robuxů, nevadí ti to mi, jo? Tak já to snad přežiju. Oveska si mě to koupila, vidíš, ona mě fakt miluje. Skup zrovna tady tohle diamond za 200 robuxů. A mi, jo, bude ti vadit, když koupím tu dražší? Ne, já
to klidně přežiju. No fajn, Mia je ta nejlepší holka na světě, za to ti pak dám pusu, co tam bude, co tam bude. Co tam je, to se otvírá strašně dlouho, co se otevírá, koukejte. My to nevidíme, když se ti to otevírá, co ti schválně padne. Nevím, co to je, počkat, co to je. Řekni barvu. Něco zelenýho. To je padlo uncommon, to znamená, že to není vzácné. A kde to může jako najít, inventáři? Jo, vlevo inventář, dívej se, co mám já, to je Halloween. Jo, a koukni se, co mám teda já, to je taky halloweenský. Tak si dej to druhé. Aha, tohle je to, co mi jako padlo. Fuj, to je úplně na nic. A teď se dá koupit lepší vozík. Počkej, já si koupím tady tohle. Mio, můžu si koupit ještě lepší vozík? Jaký vozík? Jenom když bude ještě s tebou. Tak jo, pojedeme spolu v krabici kartonové. To bude hodně zajímavý. Jo, to bude, tak jedem. Jo. Tak já pojedu s Miou a vesničané, ty pojedeš s Oveskasem. Proč by měl něco vesničané, mě... O můj bože, počkej, já si mě můžu zatáčet, aha, to je pro dva. Mio, pojď, já pojedu s tebou tentokrát, když jsme na tom rande. O můj bože, pozor, pozor, to se převrací, au! Já mám tvoji barvu fialovou a ty máš kidovou, to není moc hezký. Zatáčej ty nube. A jo, sorry ty nube. Dívej na ty nuby tady před náma. Mio, zatáčí, Mio, musíme porazit, dělej! Jo, ty jeden bez chyby. Mio, ty jsi skvělá, vidíte, to je ta nejlepší holka na světě, já to říkám pořád. No to nevím, trošku pomalej vesničan, jedeš moc rychle, jedeš moc rychle. My už jsme strašně daleko předu a my tam budeme dřív než vy, o hodně. To určitě. Mio, hlavně dnes padneš do vody, bacha. Nebo já vím, kam zatáčím. No tak když to víš, tak to je dobrý, rychle dělej. O, sakra, ty jsem se trošku převrátil, to nevadí, jedem. Kde jsou oni? Ty budou někde hodně vdál, nepřevracej to furt, to hrozně bolí. Jo, sorry, a už budeme stejně v cíli. O, pozor, tady je to rozkopaný, jo, tady je to rozkopaný. Tak já se tomu vyhnu a... Pozor, ať nespadneš do vody. Teďka musím přes ten skokánek, mě se nechce všechno ach, jo. Mio, děláš si ze mě srandu? Ty jsi tam špatně najel. Vesničané, Oveska si kde pak jste? To je strašný. Vzadu, vesničané, trošku pomaly, nesmíš to úplně tak moc rychle je. My jsme dali backflip. Mio, víš co, pojedeme radši každej samý. No tak uvidíš, jak ti ujedu. To já ujedu tobě, tak vezmu si svoji krabice a jedu, moje krabice je rychlejší. Uvidíme. Sakra, já už jdu za váma vesničana Oveska, si nepojedeme pak ve třech, kluci versus holky. Počkej, tam byl klíč. Já jsem ho asi zebral. To je jedna, asi nemám. To strašně klouže. Kluci versus holky, však s náma vesničan, kdo je tady ta holka potom? Bouchal. No pojedeme já, vesničan, a ty, proti mi je. Já si srandu, ty jsi spadl do vody, já už nejedu s tebou. Tak já budu s tebou Oveska, si počkej. To bude ještě horší s vesničanem bez tak. Pojď na začátek, Mio, kašlu na tebe, pojedeme spolu my tři. Jo, pojďte do tří. Co? Mio, s tebou nikdo nepojede, protože jsi holka, my jsme jako klučičí tým. Co ty na mě kašleš, že jsi můj kluk? No jako jsem tvůj kluk, ale to je jedno. Já budu sedět vepředu. No tak jo, tak já můžu sedět tady, já budu zatáčet doprava. A nechcete krabici radši? Jo, to je lepší. Klidně. Tak jo, já zatáčím teda doleva a Oveska doprava, jedem. Můžem, tak 3, 2, 1, teď. Okej, Oveska si zatáčej teď já. Tak jedem. O můj bože, koukněte, kolik je tady barev. Oveska si musíš rychleji. Jo, já vím, teďka opatrně. Mio je za náma, co tady dělá? Teď dáme závod. No tak jo, tak dáme závod, Mio, zabe, ty jsi teď neskutečně rozbila. Ach jo, já jsem zase spadla a vy jste úplně na začátku. Vesničan, jeď pomalej, Oveska si zatáčej. No co děláte furt? Zatáčím, víš, já jsem pořád nakloněný. Teď, dobrý. Ne, co děláš, musíš to držet. Já to držím, teďka jsme se takhle. Dobrý, Oveska si. Tak, no musíme opatrně, tady to přejte. To už bylo zase moc, já už sám nedávám tady tuhle jízdu, to je fakt hrůzné. Oveska si, počkej, pomalu vesničané. To je těžký. To je strašný, vesničané, nech toho, tak zabočte, dobrý, jedem. Paráda, tohle byla ta nejtěžší část, zbytek už je lehkej. Jo, teď to dáme. No to nevím, doleva. No já to taky zvládám na rozdíl od tebe, Oveska si, víš? Nedává, čekaj, já budu zase zatáčet, jak se mohli vybourat na rovině. Já jsem spadl do vody. Jsi spadl mimo mapu, ne, já už nejedu sám, já sedu sám. Vesničané, pojedeme spolu jenom my dva jsme byli skvělej tým. Jo, tak počkej, my tam budu. Čekám tady na tebe, Oveska si, ty nube, neumíš řídit. Uvidíš, že tam budu teďka nejrychleji ze všech. Co tam děláte, nubáci, tak dlouho? Tak si můžeš jít pak s Mio, jo? No tak potom pojedu s Mio. Klidně, Mia je neschopná. Já už jsem tam, jak jsme vypadli, bouchale. Super, to je docela daleko. Vesničané, dělej, snaž se, dej si dvojitou kávu nebo trojitou. A jeď už.
Jasně, a ty co děláš? Já půjdu hrozně pomalu, protože jako jinak pořád narážíme. Tak, pojď doleva, doleva, doleva. Dobrý, zpomalím. Teď to pomalu přejdeme, doleva, dělej, doprava. No, jsme tady jedem. Musíme dohnat, protože jdeme tou Ruba Oveska se, co si jako myslíš, že je lepší než my, není. Přesně, co je, co je? A, moc prudká zatáčka, nevadí, nevadí, pojď, au. Tady je klíč, proto jsem nás vyhodil, abychom mohli vzít ten klíč, to je jediný důvod. To je chytrý. Já vím, já jsem genius, tak pojď. Tak a jedem. Já jsem se trošku zasekl. To nevadí, počkej, vesnička nejď pomalej, jo, trošku. Co je? A můj bože, ty nuba, já budu radši tlačit, ty neumíš vůbec tlačit. Mně vypadl košík, ach jo. A my ty půjdeš jako od začátku. Jo, ach, to se nepovedlo. To bych nechtěl, vesnička netlač. Jo, tlačím. Jedem, teď do boku, teď to bude dobrý skok. Tak. Hlavně nesmíme vypadnout na bok. Pojď. Hlavně se vyhneme tady tomu, protože to by nás mohlo vyhodit. Co děláš, zatáčej. To by nás mohlo vyhodit, když jsme vyjeli na tu šipku, chápeš? A nechci vypadnout z mapy. Pazar tady. Teď to bylo dobrý, tak to musíme vždycky udělat, že trošku zpomalíš. Au. Ach jo. Každopádně zatím jsme podle mě první. Obecně si už seš ty už seš v cíli, tady v tom druhém. Skoro v cíli. Mio, ty seš na začátku. Jo, já jsem zase na začátku těch skokánků. Ještě jsem s tebou nejel. Půjdem takhle krokem. Jo, to je nejlepší vesničané. No zatím jsem byla nejdál ze všech. No jako mi obilas, ale Oveska se teď úplně nejdál, ne? Jo, já už budu doufám, že v cíli za chvilku. Zaber vesničané. Mě bolí nohy, ty jsi těžký prase. Jako jsem těžký, tak pojď dozadu na tu šipku a rozjede nás to. Počkej, já se tady vyletíme z mapy, tady musíme opatrně. Tak, dobrý, dělej, nejsi zase tak těžký. Dobrý, tak. Tady pomalu, teď si dáme bacha a projdeme to radši tady tímhle jakoby zátarasama. Nechceme riskovat, že vypadnem, ne? Já bych to risknul. Tak jo, tak to risknem. Pazán. Jo, riskli jsme to dobře. Beru klíč. Jo, vem ten klíč a jdeme dál. Ne. Co se stalo ve skasi? Možná jsem spadl. Úplně jako na konci, děláš si srandu ty nube. Ach jo, já už to nebudu riskovat, to je fakt hrůza tyto řízení. Už jsem před váma. Mě nás předehnal, vesniče nezaber, ale pomalu zaber, jeď. Já se nemůžu rozběhnout, co je? Už to jde, dobrý. A pomalu, ať nevypadem, pomalu. Pazar. Dělej, počkej, pomalu, říkám. To děláš ty. Ne, to ty děláš rychlost. Tak, tady teď jsem, co děláš? Dobrý. Já jdu velmi opatrně teďka. Tady nahoru, pomalu, pojď. My jsme se Sničanem nejlepší tým. Pazar. My jsme se Sničanem nejlepší, tak, paráda. My to můžeme vždycky vyskočit. Co se stalo? Ten vozík mám vyletěl. Dělej, pojď rychle, dělej. Nejhorší tým. Tak jedem, my jsme ten nejlepší tým s Vesničanem. No to si nemyslím. Tak jo, tak pak bude tým ty a Mia a já a Vesničanovi někdo bude lepší, protože vy jste pěkně trapní. Dělej Vesničane tlač. Za to, já nevím. Dělej rovně. Aha, jedem tudy. Ty nube, teda ne nube, jsi můj nejlepší spoluvozíkář, ale jinak... Kámoš? Kámoš úplně, neobjedeme to, nebudeme riskovat. Ach jo, Mia to risknu, no. Ach jo, já jsem teďka vyletěla. No a taky skončila ve vodě, Vesničane, vidíš? No tak. Já nevím, tak pazán. Au, hlavně, že jsme nevypadli, to je hlavní, teď půjdu já dozadu, jo? To mě to baví vzadu. No, já jsem jí taky chvilku vzadu, jedem. Já nevím zatáčet. No jo, musíš se to naučit, teď to musíme obět. A pozor, projď to. Oveska si, kde seš ty? Už jsem za váma skoro. Počkej, pojď tady, vesničané, to, kašlám na ten klíč. Jo, pojď takhle, ne, pazán. Kašlám na ten klíč. Já se vezmu. Tak jo, to pro ně rychle běž a já zatím nasednu do vozíku a pojedu. Mě to teleportuje. Dělej, pojď. Máš to? Jo, to bylo těsný. Poslední sekunda. Počkej tak, teď pojď. Pomalu a zatáčka. Tohle asi nejhorší výlet, kde jsem kdy byl. Dejme, asi umřela. Asi jo, no, nevím. Co to je? Já jsem přežil. Já ne. Co tady mám dělat sám? Já na to kašlu, asi tohle tu stejně skipnu, to je strašně těžký. 129 robuxů, já to skipnu, jo, taky to skipnu. Ne, pojď se mnou. Já na to kašlu, to je strašně těžký. Prosím, pojď to zkusím. Fajn, tak to zkusíme spolu, vesničané, ale vybereme tvůj vozík. Já budu řídit. Tak pojď řídit, dělej. Teda jezdit. No dělej, tak pojď jezdit a půjď řídit. No a co dělá Oveska samý, já? Nevím, úplně nám ujeli. No my jsme se nám úplně ujeli, my jsme tady pořád. Já jsem u toho prvního skoku, jak tam je za těma kopečkama. No tady jsme taky. Tohle je strašně těžký, my jsme taky tady pořád na začátku. A k tomu už je noc, já se ve tmě bojím. No začíná se stmívat, no. Pojďte nasedit a jdem pomalu, ale jistě.
Tak já budu furt brzdit, jo, tak brzdím. Jo, přesně tak, tady můžeš rychle, tady je to noobský. Další zastávka je nějaká čerpací stanice. Tam určitě nějaký super vozíky, co vypadá jako auta. Co děláš? To jsem neudělal já, ty hňupe, to je tvoje chyba. Jasně, určitě. Další kolodu jsou veska sem. Co, proč? No, tak to ne, ty se mnou. Vesničan je neschopný a my já taky. No, ty jsi taky neschopný. Ne, já jsem dobrý, já je tahám. No, jen aby. Bouchali ten nejhorší řidič. Cože mi jo? Takhle by svoje holka neměla urážet svýho kluka. No, ti říkám pravdu, já se to fakt nemůžu a nejde ti to. To je smutný, Bouchane. Jeď rovně, vesničané, jo, dneska není apríl, haha. No není, já ti říkám taky pravdu a nedělám si srandu. No, to jako jsem fakt tak špatný, ale kluk jsem dobrý, že jo? No kluk jo, určitě o dost lepší než řidič. Slyšíš, oveska, jsi jsem skvělý kluk a špatný řidič. Wow, no a kdo je teďka tady, kdo už se dostal do toho dalšího checkpointu? No ty už tam podle mě seš, ale já už tam budu taky za chvilku s vesničanem, my jsme se neskutečně rozjeli. No ale pořád jste špatní. Nejsme, vesničane zaber. Pačky, jsi fakt těžký, že Bouchal těžký, Mio? Jo, extrémně ho ani neunesu. A proč bys mě jako měla nosit, Mio? No to nevím, ale neunesu tě. No to chápu, že mě neuneseš, tak já jsem kluk, jako to bych měla být těžší než ty. Zatoč tak, no a teď to dáme. Easy, dobrá práce, ani jsme nevypadli. To by mě nedala. Nedala, no, vědkyně na ní neumí řídit vozík. No to teda umím, zatím jsem dál než vy. To určitě, je tam sama. A jsi v cíli, oveska, ten už v cíli je. A to ani nemá základní školu, ty jsi vědkyně a nejseš v cíli. No já tam za chvíli půjdu u něho. Počkej, zkusíme to tady projet, nedá se to tady nějak objet? Jo, dá, dělej. To nejde. Dá, tady tu mezeru, pojď. A jo, to jde. Pomalu, tak. Jo, jsme tady. Tak, teď zatoč. Já jsem genius. No, oveska si nejsi, když ani neumíš matiku. Vesničané, co děláš? Já už to fakt skipuji, na tebe kašlu. A jak tam udělat sem? No jo, to nevím, každopádně jdu do trojky, kašlu na tebe. Oveska si jsem tady s tebou. Ukáž, kde jsi, ale ty jsi to nedokončil poctivě. No, dokončil, jedeme spolu dál, dá si něco koupit? Nedá, můžeš si otevřít další bednu. A vůbec mi to nekoupila Mia za robuxy. No, já jsem si už otevřel dvě bedny a nepotřeboval jsem ani jeden robux. My je tady už taky, tak pojedeme ve třech. O můj bože, to bude zase hrůza. Ne, tak pojedu já s oveska sem a ty Mio s náma, dáme si závod. Takže já jedu zase sama. Tobě nikdo nechce, teda já jdu jako holku, ale ne jako řidičku. Počkejte na mě, ne. A my čekáme, vesničané, zaber. Za chvíli tam budu. A my zatím pojedeme a podle mě stejně několikrát spadneme. Oveska si jeď, dělej. Já jsem ten nejlepší řidič, dívej se. A já budu zatáčet, jo? Tak jo, zatáče, a to nebudeš ani potřebovat. Tak, teď musíme zatočit doleva, já budu zatáčet tak jakoby pomalu, aby jsme se nevybourali. Ty jsi fakt dobrý, auta! Vydrž. A teďka jedem. Rychle, tady jezdí auto, Oveska se bojím o svůj život. Tak ne auto, to bylo těsně. To nás málem zabilo, každopádně tady je to dobrý, tady není kde vypadnout, tady jdeš pořád jenom rovně, promiň. No počkej, tak a můžeme jet, tady je započička doprava. Oveska si fakt dobrý řidič. Už vás doháním. No sakra mi, co tady děláš? Počkej, ona se vybourá, vydrž. Dělej! No teďka asi máme čas, no. Pozor na ty auta, Mio. Já se aut nebojím, já jsem si vypočítala, že to je v pořádku. Cože vypočítal, ty umíš tak dobře počítat? A bom! Paráda, jsme tady! Nubové. To bylo lehký, vesničane, kde seš ty? Já bych si dal kávu. Já jsem pořád tady, já nevím, to je těžký. Jako ta dvojka byla asi nejtěžší zatím, no. A tohle není ještě celé, my jsme pořád v té stage 3. Tak pojedeme teď ve třech? No, tak můžeme to zkusit, co je pro 3? Tady tohle bych řekl. Ukáž, ne, to je pro 2, tohle možná bude pro 3, ukáž. Jo, tohle je pro 3. Mio, pojď tlačit. Proč já tlačím? Tohle je takový společný rande, jsme tady ve třech. Zatáčej! A jo, sorry, já jsem si užíval rande. No, to je i moje rande přece, když jsem tady s váma. No to není vůbec rande, dělejte! Mio, chtěl bych ti říct, že ti to hrozně sluší. No, vám taky, ale proč to musím tlačit já? No, protože holky jsou nejsilnější, ne? Co děláte? Vydrž, tak jenom trošku a teďka to rozjeď. No netlač, dokud ti neřekneme, Mio, tlač, oveska si! Já se snažím, tak už tam budem, teďka prudká zatáčka. Pozor, prudká, dobrý, tak já to teď srovnám a jeď, Mio. Co děláš? Jeď, auto! To bylo těsný, jedem, teď jedeme dobře. Jo, tohle možná dáme. Paráda, my jsme skvělej tým, jako tohle trojitý rande je nejlepší. Co děláte? My jsme nic neudělali. No počkej, můžeš, Mio, můžeš. Jeden blbě, srovnejte to.
No dneska si to musíš srovnat, on má moc těžkou hlavu. Wow, honem jedět. Byli jsme na silnici, to bylo fakt těsný, dobrý, jedem a teď nahoru. Wow! No jak to jsme se nepřevrátili, my jsme ani nevypadli. Protože mě je skvělá řidička, teď rovně. No tak teď to bude těsný. Oveska, teď zatáčka. A jo, to dáme, ne, pozor, radši vystup a dojdu tam. Cože tam dojdeš, mi ho dotlač mě tam. No to já to zkusím. Au, já spadla, tam taky dojdu, to je pravda, tam můžeme dojít, pojď. Já nevím, jestli vám to ale dá ten checkpoint, tak si dávejte pozor, radši to dojeďte. Já to došel. Nedalo, oveska si! Já vím, až tam dojdete normálně. O můj bože, vesničané, kde pak seš, pojedeme tam spolu. Já už jsem tady, skoro už přijíždím. K tomu prvnímu checkpointu? Jo. Tak já tady čekám na tebe, tak děl, už jedeš přes tu silnici? No já dělám teď ten level, který jsme dělali spolu, už ho skoro mám. Ty seš pořád tam, ježiš, ty jsi tak pomalej, vesničané. To je těžký, ty jsi to nedal. Jo, ty jsi to dala. Co? No ty jsi dostala do cíle, nebo ne? Ach jo, mě to zabilo. Tak, já to dám teda v jednom, vesničané, když jsi tak pozadu. Jasně, ty nube. Já nejsem noob, oveska si vám, jo, vy jste fakt zlí, jako tohle od vás není hezký. A kde jsi teďka? No jsem v tom polovičním checkpointu. Ale co tam děláš, my jsme tady, normálně jsi měl ten checkpoint zebrat, nemusel se ani umřít. No ale já jsem šel pěšky a mě to zabilo. No měl jsi jít do toho kempu, tam si zebrat normálně ten nákupní košík a dojet si pro ten checkpoint. A proč mě to neřekl z ty chytráku? Myslím, že to dojde, mě to třeba došlo. No tak by mě mohlo pomoct, když jsme spolu byli v týmu. To, co jsi udělal, nebo vůbec týmový chování, auto! To bylo těsný, mě mám srazu auto! Tady jezdí auta, co to je? No to je někde ve městě, vesničané. Tak teď to musím projet, já už jedu za váma, vy noobové, tohle lehký. Bez vás se mi řídí mnohem líp než s váma. Možná na vás už fakt kašlu. No jasně, ty by se znát nevykašla, protože víš, že my jsme ti nejlepší řidiči. Koukněte, kde už jsem, vy noobové. No jak to máme vidět, kde jsi? Co, ty už jsi tady? No jasně, že jsem. No, tak to jsi šikovnej. No sakra, nechce mě to teleportovalo, tady jsou nějaký další vozíky. No, jsou tam pořád ty stejné, tady je to celkem zajímavé, tady tohle pořád nahoru, dolů, úzké silnice. To je pár docela hustě. Počkat, mě něco napadlo. Já si můžu koupit nějaký další auto, haha. Takže budeš zase podvádět, jo. My jo, mohl bych si prosím tě koupit vanu, ty pořád říkáš, až se umyju, stojí 250 robuxů. No tak kdyby ses umyl, tak asi můžeš. Děkuju, lásko, jsi skvělá. Já už mám vánu. A já už budu za chvíli možná v pátém checkpointu, ale tady je to fakt těžké. Tady prostě se vybouráš raz, dva. Já si srandu, měl chceš jít se mnou? Jo, já sem vrátím, s tebou chci jet hrozně moc. Tak můžeme jít spolu ve vaně. Vesničane, kde seš ty? Já už jsem asi tady, kde jsi ty? Musíš ještě přijet pak tu silnici a budeš u nás. Co, to je tak těžký? Jo, on už bude tady, pojedeme jít s vesničanem v jedné vaně. Jo, tak jasno, to bylo lepší než s oveskasem. Oveskas ve vaně je hrozný. Co, já se aspoň miju? Ne, mě spadl košík. Oveska si s námi bohužel nepojedeš, musíš jet sám. Tak jsem tu. Tak pojď do té vany, vesničané. A jak to funguje? Ale opovaž se balit Miu. No jasně, neboj. Tak jo, vidíte u našeho trojitýho rande. Je to rande, já vesničané, co děláš? Já zatačím, ne, to řekl. Přestaň už. Počkejte, můj bože, to je vana. Počkejte, ticho, jeďte pomalu, jedem. Oveska si uhni. Já bych radši jel s oveskasem. Najedeme spolu, tak a už jedeme, to budeme rychle, tohle easy. No tak není. Vesničan nezatáčí. Co zatáčím? Tvoje hlava, vesničané, zatáčí jenom do jedné strany a do druhé strany zatáčí mi jiná. Tak zatáčej mi, jo. Já zatáčím, teď do mě oveskas naráží. Ach jo, já jdu s oveskasem. Ne, ty rozhodně nejdeš se mnou, ty jsi ten nejhorší. Počkej na mě, ach jo. Vesničané, ty jsi fakt jako docela neschopný, já se nedím, že s tebou nechce jet. A co, to... Žádná káva nikdy nebude. Počkej, když řeknu, že jezdíš dobře, tak bude káva zdarma. Jo. Vesničan jezdí ze všech nejlíp oveska, si opovaž se urážet. No jasně, to říkáš, že tu zdarma kávu, to radši obětuju tu kávu, než abych vůbec jel s ním. No, vesničan, jsi fakt neschopnej, ta dobrej. Já jsem se lekl. Já jsem se spletl, počkej, co je tady je skok. Pozor, tady nejsou zábrany, tady nemůžeme spadnout dolů, pak už nevyjedeme, pozor. Pozor, to je fakt těžký. Držte se radši u strany. Zatím je to mega lehký, my jsme nejlepší tým. Jako jo, no, na to, že jste tak těžký, je to lehký. Pazar. Pomalu, teď nemůžeme spadnout, hlavně nespadneme doleva. To je fakt těžký. Pozor, nespadneme, my jo, nezatáčej.
když nezatáčím, tak narážíme pořád, to mě nebaví. Lepší narážet, než vypadnout, ne? Hlavně máte ještě vodu v té vaně, to ještě váha navíc. Ale aspoň nesmrdíme jako ty. No, ale aspoň budu v cílu na rozdíl od vás. No tak co děláte? Počkej, tak dobrý, Mio, teď ty a můžeme dál. Pozor. Pozor, ne. Co děláš, vesničané? Co je to zdětý? Počkej, tak my opademe spolu, kašlem na něj. Jo, kašleme na něj. Tak já jdu sám, vy jste neschopný. Ty jsi neschopný, mám řídit mi, jo? Jo, řídíte se silnější. To je pravda, kluk je silnější než holka, takže já tě vozím ve vozíku. Já tam budu dříve, nubáci. To tady nebudeš, my máme tým lásky, že jo, Mio? Jo, přesně tak. Tým trapáku. A proč nás urážíš, já vím, že ty máš ale manželku, vesničané, ty víš, jak je to mít svoji holku. No. Jasně. A proč tady není s tebou? Protože šla někam na rande. No, jako s někým jiným? No, s kámošem. A tobě to nevadí? Mě to jenom kámoš. Tak mi ho teď to pořádně roztlačím. Pozor, ať nevypadneme. Neboj, ty není žádný hloupej vesničan, co zatáčel špatně. Cože? Vy jste tady, vy jste nubové. Nejsme nubové, jsme dobří, Mio! Vidíš, já jsem to utržela. Máš dobrou hlavu, Mio. Pozor, ať teďka nevypadnem. Mio! Neběhej tolik, trošku se zastav, co děláš? Tak já jsem zastavil, ne? Ne, ty jsi pořád běžel někam. Počkej, pojď, nasedej. Au! Tohle nedáte vy dva nubáci, tohle je fakt nejtěžší, co jsme zatím hráli asi. Ty jsi to už dál? Mio! Ne, to třeba trvá tak 15 minut minimálně, já jsem pro mě tak v půlce teprv. Ne, tady checkpoint aspoň. To je to nejjednodušší, co jsme hráli. Ty jsi pořád v té čtyřce? Jo, jsem pořád v čtyřce a už mám aspoň checkpoint. Mio, tlač mě. Netlačím. Pozor. To je jak někde na ledu, jak to úplně podkluzuje. Ten zákupní košík není moc dobrý. Jako to hrozně smykuje, no, ale to aspoň zábavný. Počkej mi, jo, pomalu. Měl jsi si zabrat tu krabici, ta by podle mě nebyla tak rychlá, ne? No, ta krabice je právě hrozně kluzká, protože je navlhčená. Ach jo, no, tak to musí být horší. Počkej mi, jo, my pozor, nespadneme. Tak, zatoč, musíme ukázat, že tým lásky porazí tým nenávisti. To se nebojím, to je jasný. Protože Oveska z nás nenávidí, protože nám závidí, že máme tak super vztah a hrozně na nás žárlí. Co to povídáš? No jako je to pravda, ale možná vyhrajete, nevím. Mio! Ty jsi neví zatáčet! Ach, já jsem vypadl, já to kašlu. Vesniče, nejdeme spolu, mě je neschopná. Já nevím, ty jsi taky neschopný. Tak já jedu sami, hňupové! S vesničanem fakt nejedu, tak jedu sama. Já taky jedu sam. No vesničana, teda ta tvoje manželka, ona jako na rande s nějakým jejím kamarádem. No, říká na to. A to spolu šlo jako na rande do tvojí kavárny nebo kam? No prej jo, prej bo mi ty to zdarma. Jako jo, tak ty místo to, abys obsluhoval, tak jsi tady s náma. No já se na to dělat nechci. To chápu. No nic, tak musíme to vytlačit rychle nahoru. To je strašně těžký, tam je fakt voda. Já už možná budu v cíli, tady nějaký skok obrovský. Mnohem lepší, když mě tlačí my a to je mnohem lehčí. Vesničan teď spadl dolů. Počkej, za mnou. Počkej, stoj. Já mám jenom pro jednoho. Mio, zmačkni space. A co teďka? Aha. On ti chce ukradnout vozík, Mio. A proč by to dělal? Že vesničaní kradou. To jsem si o nich nemyslela, myslel, že je poctivej. Cože, co mě pomlouváš? Tak jako když chceš, abych ti pořád splácal nějaký dluh, co to je za blbost? Tak vesničaní kradou a prase, to jsou tlustý. No nech to, já jsem hubený prase. No to teda moc nejseš hubený prase. Aha, ona tě uráží. Mio, to byla urážka docela. Ne, ty jsi tak akorát prase, ty nejsi ani tlustý, ani hubený. Vidíš, Oveska, já jsem akorát. Ona lže. Počkej, Mio, Oveska si taky akorát. No, Oveska by měla radši trošku zhubnout, teď nemá třeba nějaký problémy zdravotní. To mě uráží, žachy, jo, radši se snažte do stage 5, tam už jsem vynubová. Mia se o tebe jenom bojí, Oveskasy. No, takové věci by dále nemusela říkat. Ach jo, já jsem spadla. Oveskasy, už tam budeme moci jít spolu. No, na to se fakt strašně moc těším na jízdu s tebou. Když jste takový nubová, nejste tu ani se mnou. A není to ironie, že ne? Není. Ne, já spadl dolů. Počkat, já to přežil. Ne, já vůbec neskipuju stage, mi jo, vůbec neskipuju stage. Proč bys jí skipoval, však to je hrozná sranda. Oveskasy, já už jsem dojel taky. Fakt, není to náhodou jenom checkpoint? Kouň, já už jsem tady s tebou. A jo, nazdar. Já to udělal. No dojel jsem tam, tady budeme jezdit jako na stavbě, to je hustý. Jo, konečně jsme ve městě.
Tak pojedeme spolu. Mám se otevřít čestku. Já si otevřu jednu bednu. Ty nezbíráš ty klíče. Sbírám, jak se to otvírá. Normálně je to podrož, já jsem dostal něco zeleného. Co tam dostanu, ať je to něco dobrýho, prosím. A je tam. Co to je? Co ti padlo? Sunbeam Trail. Mně taky, možná bylo to zelené. A počkej, to je docela hustý, to je takový duhový. Fakt, mně to padlo zelené. Koukni, to je duhový, to mění barvu, nebo tam na konci je to jakoby modro, vidíš, modro-žlutý. No jo, tak počkej, já taky zkusím něco dát na sebe. Pojď, pojedeme spolu. Vidíš, já mám úplně to stejné jak ty. To je docela cool, tak nasedej, jedem. Já se nám tady tohle a jdu. Chceš jít ve vaně nebo v krabice? No, ve vaně klidně. Milá vesničané, užijte si to tam vzadu. Mně to vůbec nejde. Mně taky ne, ale já tam za chvíli budu. O, počítej, není ale vůbec žádný bránění o veskase. Můj bože, mě jsou tady všude nějaké trysky. No, to jsou podle mě jakoby, jak se tomu říká, nějaký, co to je, nějaký naopak, jeskyně. Naopak. Tak to musíš otočit, ne? Pržeš tak rychle, teďka trošku jenom. Pojďme opatrně, jo? Nějak ne takhle. O můj bože, jo, pojedeme radši hodně pomalu. Ale já budu vzadu. Tak jo, no, tak já budu zatáčet, ale musíš je fakt pomalu. Jo, nebo jedeme pomalu, to je to fakt nebezpečný, jsme na staveništi. No, ani nemáme nějaké čepky, kdyby nás bránili. Tady musíme jít asi takhle doprava. Pozor, teď to tam vyfukuje. Rychle! Jeď, ale... Tak, teďka půjdeme doleva, ne? Tady má. Jedu fakt pomalu. Ne! Není tady někde vozík! Není, sakra, já umřu! Ne! Oveška si, tak pojď znovu. Ach jo, jízda s tebou bude ta nejhorší. Já budu zatáčet, jo? Tak jo, takže mám zase řídit. Jo, my a vesničané, kde pak jste? My jsme tady vzadu v Fortinu, ty jsi to skipnul. Ty jsi to skipl? Ne, já jsem si nekoupil ně za robuxy žádný skipnutí nebo tak, fakt ne, Mio, neposlouchej! No já ti věřím, proč bych věřil nějakému vesničanovi? Já to fakt skipnu, já jsi to viděl. Hlavně se nekoukej na pohyby na kartě, Mio, jo? Kolik jsem utratil diamantů? To se radši dívat teda nebudu, když to říkáš. Vidíte, ona se nebude dívat. No, protože ti věří. Vidíš, jak pomaličku jedu, to je úplně bezpečné. Jako já zase hrozně dobře zatáčím, my jsme skvělej tým. Teďka doprava, opatrně. Teď to vyfoukne. Počkej, já to přejedu, tak vidíš. Tyjo, my jsme spolu fakt skvělej tým, Oveska si. Měl bych se vykašlat na Miu a na vesniče a jet jenom s tebou. No, šo, proč to neuděláme? Cože? Co? Ne, ty máš nejlepší jízdní schopnosti. Vesničané, dostanu tu kávu zdarma? Nedostaneš. Dobrý, v pohodě, Oveska si, hlavně klid, jo? Počkej, stejně musíme vypadnout. Ne, to převrátíme, tak? Ne, hlavně jde do té trysky. Počkej, co když do ní vlezu já, vystřelí mě to? Nevystřelí. O, ne, musíme se aspoň s ní pohnout, tak. Počkej, au. Měli jsme zatáčet doleva, tam bychom to plně projeli. To jedno, teď už to dáme, počkej, pojď, zatáčím pomalu. Tak jo, jedeme fakt hodně pomalu. Vesničané, vy jste lůzři a my taky. Ty taky. My už se blížíme a to jsme ani nemuseli nic platit. Přesně. Ale já taky nic neplatil, Mio, když říkáš, že mi věříš. A teď jsem vypadá, tak jo. Ojej, to mě mrzí, vesničané. No, já ti věřím, ale že jenom nubáci by to platili. Tak říkám, že my jsme nic neplatili a že nejsme nubáci. A jak jako nubáci by to platili? Oveska si, že je to blbost. No jako nubáci by to jenom platili, že já jsem dokázal normálně a oni to taky asi dokážou. Ale jako jo, ale tak když by třeba někdo nechtěl čekat, tak to znamená, že je nubák? Jo, to bylo fakt lehké, to měl ukázat každý. To bylo hodně nebezpečný, jeď! No, to jsou díry v zemi. Ne, znovu jsme spadli. No, teď vedu radši sám, než s tebou seš neschopnej. No tak jo, tak seď sám, uvidíme, kdo tam dobude jako první. No to budu teda rozhodně já, tak rychle si vemu košík a jedu, rychle. Sleduj. No, sakra, ty jsi docela daleko. Že já jsem profík tady v tomhle. Počkej, když jdeš sám, tak je to nejlepší, protože ti to nikdo nekazí. Haha, předehnal jsem tě. Uhni. Tak, tady to rychle projedu. Ty už mě zase doháníš, o můj bože. No hlavně kdo první spadne, tak to bude mít nejhorší. To nebudu já, to budeš ty. No já ne. Mio, jak seš na tom ty? Ne, tady jedu nějakýma dlouhýma cestama. A ty už jsi jako v tom stejném, kde my? Ne, ještě ne, pořád v té čtyřce.
Ovečka si, kde už zase seš, pro boha? Úplně v cíli asi. Ty jsi nespadlo? Ne. Jak jsem si říkal, že jo. No, to bych nespadl, já nejsem noob. Já taky ne. To je dobře. Já totiž pořád nespadlo. Já už možná jo, ale jenom možná. Já jsem na nějakém checkpointu 4. Fakt, to už je skoro s náma, Ovečka si to bylo za polovinou, ne? Jo, už bylo, ale tak ještě čeká velká cesta. Ach jo, teďka furt padám. Ano jo, no tohle je docela těžký, jako nechápu, proč nemůžeme jezdit radši v autě, než tady v tomhle vozíku, nákupním košíku spíš. Pomož mi, mě spadl košík z vody, do vody teda. A jak ti mám jako pomoct, co ti mám dát svůj, se zbláznil, když umřu. Jo, budeme se stříhat na tom košíku. Jako každých 7 sekund? Jo. Jako to by šlo, ale fakt nechci riskovat, že mi opak ukradneš, ty kradači. Já už budu v cíli za chvilku, já už to dávám sám, nepotřebuji ani tvoji pomoc. Ože tam nebude cíl tak brzo, ne? To nevím, a už jsem hrozně daleko. Mnohem dál, než jsme byli spolu. Zdár. A ty už mě doháníš? No já tady jsem, na začátku. Hahaha, já už budu dál, než jsme byli spolu, koukej. No už jedu za tebou. My ho zabere, už můžeme jít taky spolu, ty jsi lepší než Oveskas. Já vím, jenom teďka ještě pár zatáček a budu u vás. Možná i vesničan řídí líp než ty Oveskasy. Neřídí líp než já vesničan. No abych to radši jezdil s ním než s tebou, jsi úplně neschopnej. Prosím tě, to se jenom vymýšlíš. Nic si nevymýšlím. No tak nasednu do vozíka, můžu jít dál. My se do té vlajky asi nikdy nedostaneme, to je fakt nereálný, když to dřív asi zestárneme. No to asi jo, mě už to přestává bavit pořád to ježdění s košíkem, radši by šel na nákup s tím košíkem a koupit si nějaké jídlo. Tady už je checkpoint před námi, Oveskasy. No tak jo, tam už budu za chvilku. Já to taky dám, já se chci dostat aspoň do toho checkpointu, no tak, ho, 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 au, už jenom kousek, já to dám, oh, no tak, zaber, ty už nejbudeš taky. Jo, dobré, dostal jsem se sem. Jo, jsem tady, paráda, to bylo hrozný. A já už jedu. Ale ty v tom checkpointu nemůžeš být jako bez košíku, jo, můžeš, dobrý, pojedeme teď ve dvou. Zase ve dvou s tebou. No tak nasedni ke mně, lidi dají like, když pojedeš se mnou. Tak jestli lidi dají like, tak jo. My ovesničané, vy už jste asi úplně někde vzadu vynubové, co? Pojďte na stage 1, pojďte, já vám něco ukážu. Na stage 1 bys to asi měl dostat. Teleport. To si můžeš jako vrátit, tak počkej, až Oveskasem spadneme, tak se tam podíváme. Oveskasi, ne! Ale to si spadl ty. Ne, ty děláš zatáčky do stran, tak počkej, pojďme ještě jednou. Tady toho podle mě dáme totiž. To bylo docela lehký, měl jsem jak to pokračuje, tam byly nějaký kontejnery. Neměl se zrazit tak dopředu, musíš jít fakt pomalu. Fajn, tak pojď zatáčej a pojedu pomalu, jo? No tak jo, už tohle je fakt moc rychle. Fajn, pomalu, jo. Ale do toho kopce musíš trošku přidat. Tak, dobrý, a teď pomalu, jedem. Výborně, to už je zase moc rychle, vidíš, narazili jsme díky tobě. Počkej, v pohodě, zatáčej, dej tu svoji velkou, přerostlou hlavu nalevo. Počkej, jedeš moc rychle, nechcem se náhodou prostřídat. Ne. Tak jo, no. Tak, tady to projedu, tady tímhle kontejnerem, vidíš, jak nám to jde? Jedeš moc rychle, ale asi pozor. Už můžem. Ne, co to je? Počkej, my to dáme, ho, žeby. No to nevím, my zase spadneme do vody a kam se tady chceme napojit? Počkej, dali jsme to! A kam se chceme ale napojit s tadyma? Zatoč do boku. Au. Tady se dá podle mě navrátit, tady se dá projet, počkej, zkusíme to a jinak jdu zpátky do jedničky a kašlu na tebe. To řízení s tebou je hrůzné, počkej. Ne! O můj bože, ty nube! Jdu zpátky do jedničky! Tak je, to řízení s tebou je fakt hrůzné, už to v životě nebudu s tebou jezdit. No vesničane, proč nás voz do té jedničky, už jdeme za tebou. Dívejte na to, já jsem nad pososmi, jo. Ne, co? A cože, jak jako pososmi, jo? Pacem. Já nechci! Vesničane, máš doma manželku? Už ji nemám. To je smutný, no já věřím, že to dáte znova dohromady. Každopádně jdeme pryč z tohle obchodě, jako mě se tady vůbec nelíbí. Vypadá špatná věc, ach jo. Odcházíme, my jdeme na rande někam jinam. Jo, jdeme pryč odtud. Jo, jdeme, a vy nekupujte nám bouchaše.cz.